Ahoj u dalšího navigátora. Minule jsem vám dala okusit trochu Benátek. Líbilo se vám to? Dnes v Benátkách ještě zůstaneme. A můžu vám slíbit, že budeme společně jenom ochutnávat. Když si ráno přivstanete, můžete se zažít tento nádherný rybí, ovocný a zeleninový trh. Rybáři sem každé ráno přiváží čerstvé ryby a je to skutečný zážitek. Tržiště Rialto nabízí zdejším obyvatelům rozmanitou nabídku ovoce, zeleniny, ryb a mořských plodů už téměř 1000 let. Ryby a mořské plody z laguny Jaderského moře tvoří základ tradiční benátské kuchyně. Benátčané měli po staletí monopol na výrobu mořské soli. Díky tomuto výnosnému obchodu se do Benátek dováželo například vepřové a hovězí maso, ale také lilek, rajčata a kukuřice. A co mě na Itálii hodně baví, to je čerstvost potravin. Rajčata voní jako rajčata. Opravdu nádhera. Čerstvá bazalka, čerstvé saláty. Zkrátka, na cokoliv si sáhnete a co ochutnáte, tak skutečně chutná jako jídlo. Mimochodem, tahle rajčata musí vonět až k vám. Hned po šálku kvalitní černé kávy, která se mimochodem dostala do Evropy právě přes Benátky, se přesouváme objevovat další italské delikatesy. Parmská šunka, čerstvé sýry pecorino a já jsem neodolala lanýžovému máslu. Mňam! Milovníky kávy nemůžete minout Café Florian, honosnou kavárnu z 18. století, kam prý dokonce chodil i známý svůdce Casanova. Pokud ale zrovna neholdujete kávě, můžete si objednat i čaj a nebo zmrzlinový pohár. Patří k nejstarším a nejznámějším Bottega da Café na světě. A setkávali se tu šlechtici, politici, intelektuálové i sukničkáři. Důvodem častých návštěv už zmiňovaného Casanovy byla skutečnost, že Florian byla jedinou kavárnou, kam bylo povoleno chodit i ženám. Jestli něco Italové opravdu umí, je to žít život dolce vita. Těším se na vás v příštím navigátoru, kde se zaměříme na bohatou benátskou historii. Tak dobrou chuť!